docela linku. Běž, běž, běž. Čárdy, ale pojď. Pojď, pojď, pojď. Pojď, pojď. Kdy se z mě tady potal. Ahoj, všechny vás zdravím u dnešního videa. Dnes si naložíme hermelín. Já používám jakýkoliv sýr, který je v akci s bílou plísní. Tady jsem si vzala 4. U nás naložené hermelíny mizí velice rychle. Tak připravila jsem si obyčejný olej. Tenhle je slunečnicový. Pak tu mám bobkový list, rozmarín, papriku, ta je sladká. Kdo má rád, může použít i chili papričky. Tady mám celý černý pepř, nové koření a trochu tymiánu použiju. Tady v té černé misce mám na menší kousky nakrájených 7 stroužků česneku a tady v té bílé misce mám 2 větší cibule. Jednu jsem rozkrájela na drobno a druhou mám na takováto kolečka. Tak a budu jenom vrstvit do sklenice. Někdy nakládám hermelín i do velkých plastových nádob, takže myslím si, že to je celkem jedno. U hermelínu je důležité hlídat si teplotu prostředí nebo teplotu v místnosti, protože v zimě ve 20 nebo 18 stupních vám bude zrát pomaleji než teď, když je venku 30 stupňů, takže to bude rychle, to za 2-3 dny bude hotovo. Tak dám první hermelín, bobkový list, česnek, cibulku a budu sypat koření. U naloženého hermelínu v podstatě si to může udělat každý, jak má rád. Opravdu fantazii se meze nekladou. Jediné, na co je potřeba si dávat pozor, když tam člověk dává čerstvou zeleninu, jako teďka cibuli, česnek, tak potom ten nálev se poměrně rychle zkazí. Tak, mám poslední hermelín. Hermelín se může také nakrájet třeba v tomhle případě na čtvrtiny, nebo ho můžete rozkrojit podél. Cibuli jsem ani nespotřebovala celou. Ještě dosypu koření. Teď budu pomalu zalívat olejem. Je poměrně velká spotřeba oleje na naložený hermelín. Záleží samozřejmě na tom, jak velkou máte nádobu. Pokud by se vám podařilo najít nádobu, která je téměř přesně na velikost těch sýrů, tak samozřejmě oleje je spotřeba menší. Tak mám všechno zalito. Na tuhletu nádobu jsem spotřebovala téměř litr oleje. Tak mám hotovo. Zavřu a nechám stát na teplém místě. Po 2-3 dnech v současných teplotách bude hermelín naložený. Pokud byste ho nemohli spotřebovat dřív, nebo já to tak dělám, pokud se hermelín celý nespotřebuje, tak vždycky odebereme, dáme ho do lednice a tím chladem se vlastně prodlouží jeho trvanlivost. Přeji vám dobrou chuť, užívejte krásné dny a někdy příště. Ahoj!